Pak tady mám konkrétní dotaz, když už jsme tady bavíme o tom, má smysl 4K na 27 palcích? Podle mě je to hlavně marketingový trik. Lidi se pak stejně snaží zvětšovat uživatelský rozhraní, takže tam to 4K zbytečně. Co třeba na tohle prakticky se 27-palcových iMaců, Honzo? Tohle je za mě jako strašně zajímavý téma. Odpověď je, záleží na tom, co na tom budete dělat. Že třeba pro mě, jako pro fotografa, je 4K na 27 palcích v zásadě jako poměrně nešťastný formát. Tože bych potřeboval pracovní prostor, který je neadekvátní, abych měl ten monitor ve správné vzdálenosti, abych na něm byl schopný nějak jako pojmout tu fotku jako celek, pak je tam špatný uživatelský rozhraní, že ty ikony jsou malý a tak dále a tak dále. A na druhou stranu, pokud budu videotvůrce a budu tvořit obsah ve 4K, tak mít 4K monitor je prostě k nezaplacení, protože ten obsah tam jde jednak jedný, není tam žádný zkreslení. Já když jsem si vybíral monitor na práci s fotkama, tak jsem si zcela záměrně vybral 27, která má nějakých 2,7K a mně se na ní pracuje mnohem líp než na 4K monitoru. A pokud bych si vybíral monitor na video, tak bych v ideálním případě chtěl 5K monitor. By mi tam to 1K zbylo na ty lištičky kolem a měl bych tam čistý 4K obraz jednak jedný. Že monitory, to je jako velký téma samozřejmě pro kohokoliv, kdo se živí vizuálně, profesionálně. A teďka jako samozřejmě můžeme se bavit o různých řádech toho, co do toho můžeš jako investovat a co je tam jako důležitý hledat za parametry a možná jsou nějaký značky a teď měl by si to kalibrovat a pořizovat si sondy. A jak se na tohle vůbec jako díváš z pohledu právě toho kreativce, který prostě teda se tím živí? No. Ale je to podobný jako s těma počítačema, jo? A podle mě jako první otázka, kterou bych si měl zodpovědět, je, jaký mám pracoviště. Znamená, kolik mám prostoru, jak daleko můžu sedět od toho monitoru, jestli tam mám stabilní světelné podmínky, jestli se mi tam bude něco lesknout, jestli tam mám tepelně kalibrované světlo nebo ne. A pokud nemám jako dobře postavené pracoviště, tak investovat 10 000 a 100 000 do monitoru vlastně nedává smysl. Protože když pak na to svítím blbou žárovkou, tak veškerá kalibrace je k ničemu. Pokud u toho monitoru sedím na 40 cm, protože mám malý pracovní stůl, tak 32-palcový monitor opravdu nedává smysl. A podobně, jo. Takže paradoxně je to jako strašně komplexní a začíná to od interiéru toho pracoviště, kde stojím. Od toho bych se měl jako odpíchnout, kam mířím vlastně, co se týče barevné věrnosti, co se týče rozlišení a co se týče té pracovní plochy. Já třeba vím, že ty podmínky mám skoro ideální, takže jsem hledal monitor, který bude 27-palcový, což pro to moje pracoviště je ideální velikost. Koukáš, jak monitor, daleko na ten monitor, teda, když máš 27, co je tak jako optimální? No, potřebuješ mít ten monitor ideálně nějaký 1,10 m, 1,20 m od sebe, aby ho dokázal, když se posadíš rovně, tak aby si byl schopný vidět celou tu pracovní plochu, aby si nemusel těkat očima. V okamžiku už nikdy neuvidím tu fotku jako celek, už nikdy neposoudím kompozici a celý to jako nedává pro mě smysl. Ale můžu k tomu mít dotaz? Jasně. Tak já třeba dělám to, že na těch velkých monitorech to nemám ve full screenu. To je třeba jedna věc, kterou mě naučil Mac, nebo respektive, které jsem byl donucený, jsem byl dřív zvyklý prostě všechno používat ve full screenu. A teďka mám prostě po té ploše víc věcí a mám jenom tak velký, abych jako právě nemusel lítat s tou hlavou. Je to moc velká blbost? Je to blbost, je to pak otázka o tom, jestli, jaký máš mindset, co se týče soustředění. Jestli seš člověk, který jde tou cestou toho deep soustředění, tak je to problém, protože ty věci kolem tě budou vždycky rozptylovat. A nebo jestli seš ten multitaskingový člověk, co má standardně otevřených 10 oken a při retušování poslouchá rádio, sleduje sociální sítě, hraje na burze a ještě do toho stíhá nějaký prostě tahový hry nebo něco podobného. Já mám v podstatě prázdný pozadí a tuhle věc jako v tom okně, že prostě jenom to nemám full screen, ale mám jako nemám ani bordel na ploše, mám tam uklizený ikonky a mám
pozadí teda nějaký obrázek, budíš, a pak mám prostě okno, který není fullscreenový, třeba když píšu, tak má prostě velikost plus minus až čtverky. No a já zase vidím ten obrázek zatím, a to mě inspiruje. To je hezký, ale pak mi to připadá asi tak, jako když si koupíš velký auto a jezdíš v něm sám, jo. To jsi obrovský drahý monitor pro to, aby si používal z něj malý výřez, který dobře vidíš. Mm-hmm. Jinak k tomu, ale jako proti gustu, znám spoustu lidí, co mají velký auta, je to pro ně důležitý. To je okay. Jasně. Tomáš si kompenzuje. Hele, jako je pravda, tady je zajímavá věc vlastně o těch velkých monitorech. Za prvý teda mě je to logický, selský rozum, a teď mě to jako nenapadlo, protože chci pořizovat taky jako nějaký nový monitor a přemýšlel jsem nad velikostí. Ale nedošlo mi vlastně, z jaký dálky se na to jako dívám, jak moc to bude problematický, abych fakt jako nehybal tou hlavou. To se ještě jako musím zamyslet a změřit. Ale já jsem zjistil vlastně, že pro mě by, když se mi to hrozně líbí, tady na tom Instagramu, jak vidím, jak ty designéři mají ty širokouhlý prostě obří monitory, jak mi to přijde úplně krásný, prohnutý, na tom stole skvělý. Ale vlastně já bych na tom jako nemohl pracovat, protože za prvý bych nevyužil celou tu plochu, a kdybych ji chtěl využít tím, že si teda tady dám Spotify nebo nějakou přednášku na YouTube a tak dále. Já to nemůžu mít na tom jednom monitoru, protože by mě to jako rozrušovalo od té práce, na kterou se soustředím. A vlastně z tohohle důvodu já mám dva monitory, jeden teda na šířku hlavní, tady mám ISO, tady mám po straně na vejšku monitor. A tady, protože to jedu všechno z MacBooku Pro, tak mám ještě teda otevřený MacBook, kde mám prostě věci jako kalendář a tudučku a takovéhle ty věci. A vlastně mám to rozdělené na ty sekce, na ty monitory, že mi to jako ty jednotlivý, jak to řeknu, jak to říct, prostě ty části té práce mě jako odděluje prostě ten monitor samotný. A to mi vlastně jako dává smysl. Říkal jsem si, ne, nechci jeden velký monitor, abych si to všechno na něj naházel. I když zase chápu, že třeba pro takový videotvůrce prostě tam máš tu timelineu prostě širokou a může to být úplně parádní, tak já bych prostě jako, teď mi vlastně dává smysl jako mít spíš víc monitorů, který jsou trochu menší, než jít do něčeho takhle šíleného, no. A je to o mindsetu, o ničem jiným. Je to o přístupu k práci. Tak. Co já s tím budu dělat? Jo, takže jedna věc je pracovní prostor versus velikost. Druhá otázka, kterou si musím zodpovědět, je, jestli je pro mě důležitá barevná věrnost, nebo maximální barevnost a kontrast, nebo rychlost. Rychlost odezvy pro hráče nás kreativce v zásadě moc jako nezajímá. Dělám video, tak dneska video jde hodně do HDRK, do podobných věcí. Se dělají monitory s extrémně obrovským kontrastem, s extrémně velkým barevným gamutem a podobně. Což je třeba ten slavný XDR-kovej monitor od Apple, kde noha stojí $1000. Což byl geniální marketing, mimochodem. Jo. Jako, jinak by profesionální monitor nikoho nezajímal, ale všichni napsali o tom, že noha stojí $1000, takže všichni vědí, že ten monitor existuje. No on ten monitor sám taky jako není úplně levnější, že jo? No jasně, a tak on ten monitor jako v té svojí kategorii je paradoxně levnej, jo? Jako když se podíváš na studiový HDR monitory s vysokým rozlišením, tak stojí polovinu, co to stojí od Sony. Ale je to velice jako specifický typ hardwareu a i kdybych ty peníze měl, tak třeba na práci s fotkama bych si to nikdy nekoupil, protože je to absolutně nevhodný monitor. A já preferuju nižší rozlišení, matný displej a barevnost, kterou jsem schopný sladit s papírem, protože pro mě je to prostě předtiskový pracoviště. Pokud bych byl digitální tvůrce, tak zase ty moje potřeby budou úplně jiný, že? Takže když jsi víc digitální tvůrce, tak se díváš po jakým parametru toho monitoru? Tak se dívám potom, aby to dneska podporovalo HDR10. Mm-hmm. Protože do toho HDRka se posunuje postupně všechno, co je digitální. To znamená obrovský kontrast a obrovská barevná hloubka. A jako ta realita dneska směřuje ke 4K a 5K monitorů. Protože v tom digitálu prostě tohle se začíná být standardem. A spousta toho digitálního obsahu se pak prezentuje na televizích a podobně, takže jako to 4K dává smysl.
Já tady ještě jenom doplním, že jsme to předtím trošku zamluvili, kdyby vás zajímalo něco víc o tom, o té ergonomii toho pracovního prostředí, o tom světle a o tom, jak si nastavit ten stůl a židli a podobné věci, tak my jsme o tom měli stream s Honzou Doležálkem, který se tím zabýval. Byl to skvělý stream, je tam super mnoho praktických tipů, tak se na to podívejte na našem webu Kreativní kreatury nebo na YouTubeovém kanálu. Ale někdo tady psal, Marie psala, monitor na vektorovou grafiku za nebo do 10 000, prosím o radu, jestli se můžu zeptat, nic se lesknout nebude, žárovku dokoupím, hehe. To znamená nějaký jako budgetový monitor. Ale budgetový monitor za mě bych šáhnul po něčem typu, jako je BenQ 270 nebo něco takového. 27-palcový displej, rozlišení 2,6K, podporuje to HDR-ko, má to nějakou základní kalibraci, stojí to rozumný peníze, za mě jako ideál. OK. Máš jakoby, jsou nějaký jako značky tady v té, protože si myslím, že jako do téhle tý cenové kategorie bude hodně lidí, co nás poslouchá, se chtít jako vejít. Myslíš, že je tam jako nějaký rozdíl mezi značkama a jejich technologiema nebo přístupu, nebo jako není to úplně o té značce, ale opravdu parametrech toho monitoru? Není to o té značce. Jo. Dneska umí slušný monitor udělat Samsung, slušný monitor umí udělat NEC, slušný monitor umí udělat BenQ, dokonce jsem viděl slušný monitor od Asusu. Je to o tom, jakou technologii použijou, jo. Jaký tam bude panel, jaká bude ta elektronika kolem. Ta značka tam v zásadě jako není zárukou ani kvality, ani nekvality. Všichni umějí dneska dělat všechno. V konců i zmínil si Eizo, já mám Eizo strašně rád, je to super značka. Ale i dneska ty nejlevnější Eiza, co Eizo dělá, už vlastně jsou relativně nic moc, protože i oni museli jít do té nízké cenové kategorie. A na druhou stranu existují jiné značky, které už dneska dokážou dělat srovnatelné displeje, jako jsou špičkový Eiza, a umějí je dělat za o trošku lepší peníze, anebo třeba s větším komfortem. Protože Eizo má špičkový panely, ale ta elektronika kolem občas jako trošku pokulhává. Takže jako, když tam chceš mít Thunderbolt 3, tak na tebe v Eizu koukají, jak kdyby si spadnul z jabloně. Tak jo, takový značky jako dneska zrovna se mi na to někdo ptal a říkal ViewSonic, Ayama nebo nějaký japonský, co to je, nevím co, že to má nějaký super záruky a nevím co všechno. Ve chvíli, kdy to má ty parametry, je to opravdu jako jedno za tebe. Nejsou. Ale pokud to má ty parametry a věřím tomu, že to ty parametry opravdu má, protože papír snese všechno, tak je to v zásadě jedno. Jo. Jo. Jako ten svět dneska funguje tak, že prostě ten nákupčí té značky přijde za tím výrobcem těch panelů a ten mu ukáže a řekne, máme tady ten, tohle ty stojí tolik peněz a umějí tohle. A on řekne, nám se do toho produktového portfolia hodí tohle a tohle. A ten samý panel, který má Eizo, můžeš najít, nevím, v IAMě, jako, když na to přijde. To Eizo asi bude mít vyladěnější tu elektroniku kolem, možná k tomu bude mít vyladěnější software, ale jako hardwareově to může být jako velice, velice podobný. A tady si myslím, že je strašně důležitý si uvědomit a tady zase jako narážíme na problém internetových diskuzí, kde všichni jsou odborníci na všechno. Takže poté, co se vyslovějí k pandemii a k hokeji, tak se z nich stávají odborníci na color management. A tak prosím vás, jako dokonalej color management stojí nekonečně peněz. Toho nejde dosáhnout, jo, toho absolutního ideálu. A dneska žijeme v situaci, že když si řeknu, že mi stačí 90%, to stojí pakatel. Monitory opravdu můžou být za 10 000, a můžou být z výroby tak dobrý, že první rok, dva nepotřebují kalibraci. 90%. Když budu chtít 95%, tak ty monitory už budou stát 50 000 a budu je muset jednou měsíčně kalibrovat, abych těch 95% udržel. Kdybych chtěl 98%, tak musím začít u hrubý stavby a u toho, kde jsou okna a čím se tam svítí. A na který fázi jsou připojený který zásuvky. I to může hrát roli. Jo? My jsme tady v tom šli i trošku víc do hloubky, nebo
Otřeli jsme se do hloubky, bych tak řekl. S Robertem Helbichem, když jsme měli nějaký předminulý stream, to bylo, myslím, příprava dat pro tisk, tak jsme tam řešili monitory a nějaký kalibrace, sondy a tyhle ty věci, takže pokud vás ještě zajímá trochu víc tohle do hloubky, jak se můžete podívat tam. Nicméně, jak to máš teda ty? Ty máš nějakou sondu, kalibruješ si to pravidelně, nebo jak to říkáš? Jsi si říkal, že hodně řešíš vlastně ten tisk, řešíš asi hodně velký, velkoformátový tisky. Viděl jsem nějaký video od tebe, kde jsi vlastně byl v nějaké tiskárně. Jak tohle držíš ty, nebo jak se o to staráš? Já to mám v tomhle okamžiku tak, že iPad a ten MacBook považuji jako za digitální prostředí. Mm-hmm. A iPad v zásadě kalibrovat nejde a ten MacBook sice kalibrovat jde, ale vzhledem k tomu, že ho třikrát denně nosíš dovnitř a ven, mění se teploty a podobně, tak ta kalibrace je taková jako sou-sou. Jo. Okay. Takže jako pokud vím, že pracuji digitálně, tak ten color management tady na těch dvou moc neřeším. Žiju v sRGB a jsem spokojený. A protisk mám právě matný 27 display v prostředí, který má nějaký kalibrovaný osvětlení. A ten monitor jednou za měsíc kalibrujeme sondou, máme normální A1. A tam vím, že prostě pak jsem schopnej dát ruku do ohně za to, že ty sRGB data, tak jak je vidím na tom displeji, jsou správně, seděj. Hmm. A jako jdu tou cestou, že vlastně celý workflow držím v sRGB a potom, když přijdu k tiskařům, tak řeknu, hele kluci, tohle jsou sRGB data, váš problém a vaše zodpovědnost, aby váš tiskový stroj vytisknul ty data správně. Že to sRGB prostě zvládnout musí ten stroj. Jo, kdyby to bylo Adobe RGB, nebo já nevím, P2 a podobně, nějaký ty white gamuty, tak tam pak můžeme diskutovat. Když přistoupíte na to, že budete pracovat v jejich barevných gamutech, no tak pak vůbec nevíte, co děláte, protože ten váš display to jako pravděpodobně neumí zobrazit a podobně. Takže já žiju v sRGB, mám skalibrovaný monitor v okamžiku, kdy jdu tisknout, a v okamžiku, kdy žiju digitálně, tak v zásadě vycházím z té tovární kalibrace, kterou má Apple u těch Retina displejů. Nic na offsetu neděláš? Ne, takže jasně, takže to, o tohle to máš jednodušší, no. OK. My fotografové naštěstí se s offsetem moc už nepotkáváme.